John Longboard byl synem metodistického kazatele, ale připojil se k Adventistům, což byl výsledkem práce Andrewse v roce 1852. Za pouhé dva roky ve svých 22 letech byl vysvěcen jako kazatel hnutí, na jehož základech vznikla církev adventistů 7. dne. Stal se uznávaným jako první historik církve a vydal množství knih během těch let. Takže jaký názor měl Longboard na doktrínu o trojici a boží identitu? Dovolme mu, aby nám to řekl sám svými slovy. Otázka, které jsou vážné námitky proti doktríně o trojici? Odpověď. Existují mnohé námitky, ale kvůli malému prostoru je omezíme na tři následující. Za prvé, je v rozporu se zdravým rozumem. Za druhé, je v rozporu s Biblí. Za třetí, její kořeny jsou pohanské a falešné. Budeme se krátce věnovat těmto bodům po pořadě. Nemá to nic společného se zdravým rozumem, pokud říkáme, že jsou tři jeden a že jeden jsou tři. A nebo jak někteří říkají a nazývají Bohy trojediným Bohem, anebo tři v jednom, Bůh. Pokud jsou Otec, Syn a Svatý Duch každý Bohem, tak bychom měli tři Bohy. Protože třikrát jeden není jeden, nýbrž tři. V jistém smyslu oni jsou jedno, ale ne jako jedna osoba. Jak to tvrdí ti, kdo obhajují trojici. Abychom mohli věřit této doktríně, když čteme písmo, tak musíme věřit, že Bůh poslal sám sebe na svět. Zemřel, by spasil svět sám pro sebe, sám sebe vzkřísil z mrtvých, vystoupil sám k sobě do nebe, přimlouvá se sám před sebou v nebesích, aby smířil svět se sebou. A že je jediný prostředník mezi lidmi a sebou. Toto nebude moci nahradit Kristovu lidskou přirozenost podle trinitářů jako prostředníka. Protože Clark říká, lidská krev nemůže více uspokojit Boha než prasečí krev. Komentář ke 2. Samuelově 21.10. Také musíme věřit tomu, že se Bůh v zahradě modlil sám k sobě, aby ho, pokud je to možné, minul kalich. A tisíce jiných podobných absurdit. Tato doktrína o trojici se dostala do církve přibližně ve stejnou dobu, kdy začalo i uctívání obrazů ikon a svěcení dne slunce neděle. Není to nic jiného než předělaná perská doktrína. Bylo zapotřebí asi 300 let, aby mohla být představena tak, jak ji známe dnes. Začalo to kolem roku 325 našeho letopočtu a trvalo to až do roku 681. Bylo to přijato ve Španělsku v roce 589, v Anglii 596, v Africe v roce 534. Longboard 1861. David N. Herald. Svatý duch je představen v Bibli jako boží zástupce, síla, pomocí níž vše činí. Prostředek, kterým jsou udržovány všechny věci. Toto jasně vyjádřil Žalm 139:7-10. Z toho se můžeme naučit, že když mluvíme o duchu božím, my ve skutečnosti mluvíme o jeho přítomnosti a moci. Herald 1898. Z těchto textů mezi mnoha jinými vidíme, jak Longboard, který byl vychováván jako metodistický věřící učení otroci, pochopil biblické učení o Bohu a jeho synu. A toto učení podporoval až do své smrti ve věku 92 let.